Střední evropský výrobce krbových vložek a kamen představuje krbovou vložku Heat s ohýbaným sklem. Dvířka vložky jsou vyrobeny ze speciálního tuhého profilu, který zaručí v kombinaci s přesně vedeným těsněním perfektní funkcionalitu i v těch nejnáročnějších podmínkách. Výsuv dvířek se systémem Silent Lift zajistí tichý a snadný chod dvířek po celou dobu životnosti. Sklo je designově potištěno a ohnuto tak, aby elegantně a vkusně zapadlo do těch nejmodernějších staveb. Spalovací komora vyložená šamotovými tvarovkami zaručí, že komora zůstane ve skvělé kondici po celou dobu užívání. Nohy krbových vložek je možné vyšroubovat až o 50 mm. Díky této vlastnosti je možné vyrovnat různé nerovnosti podkladu. Pro snadnější obsluhu se primární a sekundární vzduch reguluje pouze jedním ovládacím prvkem. Všechny krbové vložky řady Heat jsou opatřeny centrálním přívodem vzduchu, přes který proudí do krbové vložky primární spalovací vzduch a sekundární, který omývá sklo dvířek tak, aby bylo vždy čisté. Maximální ekologii a čistotu spalování ve všech modelech Heat zajišťuje systém Double Spin. Pro zvýšení akumulace je možné krbovou vložku osadit akumulační sadou Mamot. Montáž je velmi jednoduchá a výsledný užitek akumulace je velmi vysoký. Krbová vložka Heat je díky propracované technologii a jednoduchému a čistému designu skvělou volbou pro všechna obytná i komerční místa. Více informací hledejte na webu romotop.cz nebo u našich autorizovaných prodejců.